Ahoj, já vás vítám u našeho nového videa. Dneska si ukážeme, jak nastřelit optiku na jakékoliv zbrani. Dnes jsem si pro vás připravil malorážku CZ455 a nyní budeme dávat puškolet Valiant Zephyr 4x16x50. Pojďme se podívat, jak optiku namontovat a následně nastřelit. Toto video je určeno zejména pro začátečníky, možná se přiučí i zkušenější střelci, každý má na to svůj způsob. Uděláme to takovým způsobem, aby to zvládl nastřelit každý i v domácích podmínkách. My jsme však dnes na střelnici, protože se jedná o palnou zbraň a s tou bohužel nikde jinde střílet nemůžeme. Než začnete s montáží, nejprve se ujistěte, že zbraň není nabitá. My jsme zbraň důkladně zkontrolovali, nabitá není, můžeme začít. Nasadím si spodní část montážních kroužků na rybinu. Ještě je úplně nedotahuji a následně do nich můžu uložit puškohled. Montážní kroužky se nesmí dotýkat objektivu, okuláru ani středové kostky. Doporučujeme zachovat alespoň 5 mm mezeru. Dbejte na správné utažení šroubů. V obou případech hrozí poškození optiky. Jakmile mám puškohled uložený v kroužcích, použiju horní část montáže. A šrouby lehce dotáhnu. Nemoc, tak aby se puškolet dal ještě v kroužcích posouvat. Zapomněl jsem zmínit, že puškolet má 30 mm tubus, takže samozřejmě k tomu patří adekvátní montáž. V tuto chvíli ještě nemám puškolet upevněný naplno v montážních kroužcích. Potřebuji si nastavit ideální vzdálenost od oka. To znamená, abych když zalícím, abych viděl obraz čistý, bez černých okrajů. Udělám to tím způsobem, že si nejprve puškolet nastavím na maximální zvětšení, které nám neodpustí žádnou chybu. Následně si zbraň zalícím do své normální střelecké pozice, tak jak jsem zvyklý střílet. Zavřu oči, zalícím a jakmile oči otevřu, musím v puškohledu vidět obraz bez okrajů. Takže s puškohledem posouvám tak dlouho, dokud není to ustavení ideální. Tak, já si myslím, že jsem to trefil. Další věc, kterou budu pokračovat, je srovnání kříže s hlavní. Bohužel nemám tady vodováhu, budu se muset řídit nějakým pomocníkem, tudíž ideálně třeba svislá olovnice nebo svislá tyč v dáli, takže podle ní si můžu srovnat horizontální a vertikální rovinu. To je důležité, protože když nemáte osu hlavně s křížem srovnanou, mohlo by docházet k chybám při následném klikání. Jakmile mám hotovo, opatrně dotáhnu všechny šrouby na montáži. Dělám to tím způsobem, že dotahuji do kříže a dávám pozor, abych si puškohled nějakým způsobem neotočil. Vždy jenom o kousek otáčky tak, abych měl šrouby a montáž dotaženou rovnoměrně. Puškolet máme namontovaný, můžeme přejít k samotnému nastřelování. Prvotní korekci můžu provést přes hlaveň. Některé zbraně to umožňují, jiné ne. Mně zde stačí vyjmout závěr. Pohledem přes hlaveň si najdu terč a následně provedu prvotní korekci klikáním tak, aby první rána byla v terči. Můžeme začít střílet. Teď jsme si umístili do vzdálenosti 25 metrů, což je pro nastřelení malorážky ideální vzdálenost. Pokud máte vzduchovku, nebojte se si dát terč i blíže, třeba na 10 metrů, značně vám to usnadní práci. Tak, já nabíjím a jdu na to. Dám si 3 rány směr terč.
prázdno, vybito. Pojďme se podívat k terči. Díky tomu, že jsme začali na nižší vzdálenosti na 25 metrů, značně jsme si usnadnili práci. Zde vidíte 3 zásahy, ty jsou takřka jednou dírou, takže určování nějakého středového bodu zásahu zde nemá význam. Změřili jsme, že máme nějaké 3 cm nad středem a centimetr ve vertikální korekci. Nyní můžeme provést výškovou a stanovou korekci. Povíme si, k čemu vlastně komínky slouží. Horní komínek slouží pro výškovou korekci, pravý komínek pro stranovou korekci. Na komíncích můžete vidět hodnotu rektifikačního kroku. Měl by to mít každý dobrý puškohled. Zde u Valiantu je krok 1/4 moa. Puškohledy se vyrábí ve 2 provedeních, a to v úhlových minutách, moa, nebo mrad, miliradiánech. Tady vidíte základní přepočty potřebné pro nastavení puškohledu. Pro naše účely budeme tedy muset klikat zhruba 15 kliků dolů a 10 kliků doprava. Takže si naklikáme. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máme naklikáno, pojďme si ověřit, jestli naše výpočty byly správné. Na 25 metrů máme nastřeleno, my však chceme nastřelovat na větší vzdálenost, takže si terč posuneme na 50 metrů. Tak a teď už se můžeme vrhnout na větší vzdálenost. Nezapomeňte si nastavit paralaxu tak, aby byla zaostřená. Neříte se přímo čísilky, které na puškoledu jsou, spíš to dělejte podle oka, abyste měli vždy ostrý obraz. Takže na 50 metrech vidíte lehký pokles střely. Pojďme si provést finální výškovou korekci. Tak a máme nastřeleno. Nyní už je jenom potřeba vynulovat komínky. K tomu budeme potřebovat minci, kterou povolíme nerezový šroub na horní straně komínku. Odšroubujeme opatrně tak, aby jsme si s komínkem neklikli. Komínek povytáhneme. A srovnáme si nulu tak, aby byla zárovno s ryskou. Je třeba udělat to pečlivě a tak, abyste se skutečně nerozhodili nástřel. To samé provedeme u stranové korekce. Takže viděli jste sami, že nastřelení puškoledu není nic složitého. Zvládnete to v pohodě, v pohodlí svého domova. Pokud se vám naše video líbilo, doufám, že nás budete dále sledovat na našem kanále ballistas.cz.